Gopi Janna Balaba Gidivada Dhori Gopi Janna Balaba Yashoda Nandana Jajana Ranjana Yashoda Nandana Jajana Ranjana Yashoda Nandana Jajana Ranjana Ramuna Tira Vanachari Ramuna Tira Vanachari Radha Madhava Punjabi Hari Jayo Radha Madhava Punjabi Hari Radha Madhava Punjabi Hari Punjabi Hari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Ram Rama Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Ram Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Ram Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada. So please let us Om Namo Bhagavate Vas recite this verse, Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 8. Lord Krishna shows the universal form, text 6. We recite this verse together line by line, please. Twami Brahmamidam Shrestha Samskaram Kartumarhasi Balyoraniyor Rinam Janmana Brahmano Guru. The Supreme Personality of Godhead, Krishna says in Bhagavad Gita 4.13, Chaturvarnam Mayashishtam Gunakarma Vibhagasa. The four Varnas, Brahmana, Kshatriya, Vaishya, and Shudra must be present in society. The Brahmanas are required for the guidance of the whole society. If there is no such institution as Varna Ashram Dharma, and if human society has no such guide as the Brahmanas, human society will be hellish. In Kali Yuga, especially at the present moment, there is no such thing as a real Brahmana, and therefore society is in a chaotic condition. Formerly there were qualified Brahmanas, but at present, although there are certainly persons who think themselves Brahmanas, they actually have no ability to guide society. The Krishna consciousness movement is therefore very much eager to reintroduce the Varna Ashram system into human society so that those who are bewildered or less intelligent will be able to take evidence from qualified Brahmanas. Brahmana means Vaishnava. After one becomes a Brahmana, the next stage of development in human society is to become a Vaishnava. People, in general, must be guided to the destination or goal of life, and therefore they must understand Vishnu, the Supreme Personality of Godhead. The whole system of Vedic knowledge is based on this principle, but people have lost the clue. Nate vidhu svarta gotim hi Vishnum, and they are simply pursuing sense gratification with the risk of gliding down to a lower grade of life, mrityu samsara vartvani. It doesn't matter
whether one is born a Brahmana or not. No one is born a Brahmana, everyone is born a Shudra. But by the guidance of a Brahmana and by samskar, one can become Dvija, twice born, and then gradually become a Brahmana. Brahmanism is not a system meant to create a monopoly for a particular class of men. Everyone should be educated so as to become a Brahmana. At least there must be an opportunity to allow everyone to attain the destination of life. Regardless of whether one is born in a Brahmana family, Kshatriya family or Shudra family, one may be guided by a proper Brahmana and be promoted to the highest platform of being a Vaishnava. Thus, the Krishna consciousness movement affords an opportunity to develop the right destiny for human society. Nanda Maharaj took advantage of the opportunity of Garga Muni's presence by requesting him to perform the necessary reformatory activities for his sons to guide them toward the destination of life. Takže překlad: Můj pane, jsi nejlepším z brahmanů, zvláště proto, že jsi dokonale obeznámený s astrologickou metodou Jyotish šástrou. Jsi proto přirozeně duchovním učitelem každé lidské bytosti. Proto, když jsi laskavě přišel do mého domu, vykonej prosím očistné obřady pro mé dva syny. Význam. Krishna, nejvyšší osobnost božství, říká v Bhagavad Gita 4.13. Chatur varnyam maya srishtam punakam bhagasha. 4 varny, brahmana, kshatriya, vaishya a shudra, musí být přítomné v každé společnosti. Brahmanové jsou nezbytní, aby v celé společnosti poskytovali vedení. Pokud v ní není zavedené takové zřízení, jako je varnášrama dharma, a pokud lidská společnost nemá takového vůdce, jako je brahmana, životní podmínky v ní budou pekelné. V Kaliuze, zvláště v současné době, nic takového jako skutečný brahmana neexistuje. A proto se společnost nachází v chaotickém stavu. Dříve žili kvalifikovaní brahmanové, ale v současnosti tomu tak není. I když se určitě najdou lidé, kteří se za brahmany považují, ve skutečnosti nejsou vědomi Krishny, má proto velký zájem znovu do společnosti uvést varnašrámský systém, aby ti, kdo jsou zmatení nebo méně inteligentní, mohli být vedeni kvalifikovanými brahmany. Brahmana znamená Vaishnava. Poté, co se člověk stane brahmanou, v následujícím stupněm v rozvoji lidské společnosti je stát se Vaishnavou. Všichni lidé musí být vedeni k životnímu cíli a proto musí znát Vishnua, nejvyšší osobnost božství. Celý systém védského poznání je založen na tomto principu, ale lidé již nevědí, kam se ubírat. Na to je viduch Svartagatim hi Vishnum. A usilují pouze o smyslový požitek za cenu nebezpečí, že poklesnou na nižší úroveň. Mrityu samsára vartmany. Nezáleží na tom, zda se člověk narodil jako brahmana nebo ne. Nikdo se nerodí jako brahmana, každý se rodí jako šudra. Pod vedením brahmany a pomocí samskáry se však může stát dvidžou, dvojzrozeným, a potom postupně i brahmanou. Brahmanismus není systém, na který by měla mít monopol určitá třída lidí. Každý má být vzděláván tak, aby se mohl stát brahmanou. Alespoň zde musí existovat příležitost, která by každému umožnila dosáhnout životního cíle. Bez ohledu na to, zda se narodí v rodině brahmanů, kšátriů či šudrů, může být veden způsobilým brahmanou a pokročit na nejvyšší úroveň, stát se vajšnavou. Hnutí pro vědomí Krišny tedy poskytuje lidstvu příležitost připravit si ideální osud. Nanda Maharája využil přítomnost Gargi Muniho a požádal ho, aby vykonal nezbytné očistné obřady pro jeho syny a tak je vedl k životnímu cíli. So, once more, this verse reads, Tvam hi brahma bidam shreshtaha samskaran kortum arhasi balyor aniyor nuninam janmana brahmano guru. So, let us recite together the translation. We have to do it in English and in Czech, so this will be a bit of a trick. So, Ramande Sri Gurundina Paramananda Madhavam. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur used to use two very, shall we say, sophisticated words from the English language to explain the principle and the practice of Krishna consciousness. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati používal dvě sofistikovaná slova z anglického jazyka, kterými vyjadřoval princip a praxi Krishna vědomí. So these two words are ontology and morphology. A tady ty dvě slova ontologie a morfologie. So ontology means
a systematic understanding of tattva or reality. A ontologie znamená systematické chápání tatvy, The absolute truth. absolutní pravdy. This word ontology, of course, comes from the Greek language. A slovo ontologie pochází z řeckého jazyka. And so this prefix in this word, this first part, onto, in Greek, means the same as tattva in Sanskrit. A to první část slova onto znamená v sanskritu tatva. So this refers then to, in our Krishna consciousness process, we have the what is known as the Bhagavat Vidhi. A v našem Krishna vědomém procesu známe něco jako Bhagavat Vidhi. So Vidhi means method, A Vidhi znamená metoda. and Bhagavat, of course, refers to the Lord himself. A Bhagavat znamená samozřejmě, nebo se vztahuje na nejvyššího pána. So there is this Srimad Bhagavatam. This is the Bhagavat Shastra. A tady je Srimad Bhagavatam a to je Bhagavat Shastra. And from this Srimad Bhagavatam, we learn Bhagavat Tattva, the truth of the Supreme Personality of Godhead. A ze Srimad Bhagavatamu se učíme Bhagavat Tattvu, neboli pravdu o nejvyšší osobnosti božství. Also the preaching of Krishna consciousness, particularly the chanting of the holy name, Sankirtan, is called Bhagavat Marg. A kázání vědomí Krishny, specificky zpívání svatého jména, se nazývá Bhagavat Vidhi, Bhagavat cesta. Yes, so this philosophy, the chanting of the holy name, our preaching, this is all Bhagavat, Bhagavat Vidhi. Takže zpívání svatých jmén, čtení o Krishnovi, to se všechno nazývá Bhagavat Vidhi. And this is the ontology of Krishna consciousness. A to je ontologie Krishna vědomí. Then the other word, morphology. So morphos means form. A další slovo je morfologie, takže morphos znamená podoba. So this philosophy, the holy name, this must be presented and put into practice according to a certain form in this world. Tady ta filozofie zpívání svatého jména musí být uvedena do praxe podle určité formy nebo podoby tady toho světa. You see, consider when this word tattva is used. This, of course, as I explained, Bhagavat Tattva, this refers to the Lord, the Supreme, Absolute, Transcendental Personality. Takže když používáme to slovo tatva, tak se to vztahuje na Bhagavat Tattva, samozřejmě na podobu nejvyšší osobnosti božství. And Bhagavat also means Bhagavata, the devotee of the Lord. A Bhagavat se také vztahuje na Bhagavatu, neboli na oddaného nejvyššího pána. So what is the tattva of the devotee? A co je ta tatva oddaného? You see? It means, devotee means the pure spirit soul A oddaný znamená čistá duše, who is engaged in his constitutional position který je zaměstnán ve své konstituční pozici as eternal servant of Krishna. jako věčný služebník Krishna. So we all know that. A my všichni tady to víme. We all, I'm certainly everyone here has full faith in this. A já myslím, že každý tady má plnou důvěru tady v tom. But can we really say we have realized this? Ale můžeme skutečně říci, že jsme to zrealizovali. Because here we are in this morphos, this form of material body. You see? A tady jsme v tomto morfosu, v této podobě materiálního hmotného těla. In this material world. A v tomto materiálním světě. And our consciousness at every instant is being bombarded by sense objects. A naše vědomí je neustále bombardováno smyslovými objekty. You see? Even at night when we sleep, Dokonce i v noci, když spíme, then the shukshma, the subtle senses are at work. a tak v noci ta sukšma neboli subtilní smysly fungují. Shukshmindriya, the subtle senses. So we still go on in our dreams, seeing and hearing and smelling and tasting the objects of this world.
Takže sukšmendria, ty subtilní smysly fungují v noci, takže my cítíme, voníme a slyšíme. Only for a little while in the middle of the night we enter into this susupti, total ignorance, unconsciousness. And then we're a little bit spared from this bombardment. A jenom na chvíli během té noci se ponoříme do takzvané šušupty, což znamená ta hluboká nevědomost, a v tu chvíli jsme na chviličku odstoupíme od toho bombardování. I think it's about scientists who have studied this. It's about 45 minutes or 1 hour in the total sleep. A vědci to studovali a říkají, že zhruba asi 45 minut až hodinu jsme tady v tomto stavu. So about 23 of 24 hours, our consciousness is always being flooded by bodily sense objects. Takže těch 23 hodin z těch 24 jsme neustále bombardováni, naše smysly jsou bombardovány těmi smyslovými objekty. And what do these sense objects add up to? A kde končí tady ty smyslové objekty? They add up to the form of this world. A oni tvoří podobu tady toho světa. So this is the morphology that we have to deal with. A to je morfologie, se kterou nyní jednáme. Krishna, Supreme Personality of Godhead, he is transcendental to the name, form, qualities, activities of this world. A Krishna, nejvyšší osobnost božství, je transcendentální vůči podobě, tvarům a zvukům a barvám v tomto materiálním světě. And we are also transcendental. A my jsme také transcendentální. But the thing is, have we understood this? Have we realized this? Ale otázka je, jsme zrealizovali nebo jsme transcendentální vůči tomu. You see, if we study our consciousness, our mind, we'll see how it is taking shelter in the form of this world. A když studujeme naši mysl nebo naše vědomí, tak můžeme vidět, jak je přitahována podobám tohoto světa. It is very tightly lodged there. A je velice pevně ukotvená. So we all know that if we try to strip away the form, the roop, and the shabda, and the sparsha, and these sense objects, you see, all the different perceptions, if we just tried to strip them away from our mind would become most distressed. The mind would, as they say, freak out. It couldn't bear this. Tak si představte, že bychom se snažili odstranit z naší mysli ruchu, šabdu, spáršu, to znamená podobu, zvuk a tak dál, takže ta mysl by se chtěla zbláznit tu chvíli. So, therefore, morphology is extremely important. Takže morfologie je velice důležitá. How to render this Krishna consciousness in a way that is acceptable to our mind, to our consciousness. Jak vykonávat tedy to Krishna vědomí, aby to bylo přístupné pro naši mysl. So we have, I explained in our process of Krishna consciousness, we have the Bhagavad Vidhi as the ontology or tattva, but we also have Pancharatrika Vidhi as the practice, the practical side. Takže my máme v logii, což je Bhagavad Vidhi, a potom máme také Pancharatrika Vidhi, což je ta praxe Krishna vědomí. So the Lord kindly appears in the Archa Vigraha. A Pán se zjevuje milostivě ve své Archa Vigraze. So he is transcendental, but by his mercy we can see him, we can approach him with our senses, our present senses, and serve him. A on je transcendentální, ale ze své milosti se zjevuje, abychom ho mohli vnímat našimi smysly. So the morphology of Krishna consciousness is centered on the deity. Morfologie ve vědomí Krishny se vztahuje na božstvo. So what we do for the deity, that is called upachar. A co činíme božstvu nebo co děláme pro božstva, tak to je upachar. But also essential to the same morphology is achar, our own behavior. A to centrum té morfologie je také achar, což znamená, to se vztahuje na nás. Without proper achar,
there can be no proper upachar. A bez řádného ačár nebude ani správný upačár. You see? We cannot allow someone to perform worship to the deity with a big cigar in his mouth as he's offering arti. You see? This is not the proper achar. So if that's not there, then we cannot go to the next step, upachar. A my samozřejmě nedovolíme nikomu s velkým dlouhým cigárem v puse, aby vykonával uctívání božstev. Takže to je ten fakt, že když není správný ačár, nemůže být správný upačár a potom další ty kroky v uctívání nemohou být vykonávané. And then this achar is of course extending to our behavior with others, other devotees and the jivas in general. A ten ačár se expanduje na naše jednání a vztahování se k ostatním oddaným a potom také k ostatním jivám venku. Mm-hmm. So if we are behaving properly with devotees and all jivas, then that is also already satisfying to the Lord. A když správně jednáme a zacházíme s oddanými a s těmi živými bytostmi venku, tak to už samotné potěší nejvyššího Pána. Because you see, this murti, this form of the Lord that we see on the altar, is also potentially expanded throughout the whole universe. We are hearing here about Varna Ashram Dharma. So the Varna Ashram Dharma, the fourfold social system, is the social body, the social murti or social deity of Krishna. A murti, podoba nejvyššího Pána, se potenciálně expanduje všude okolo. Třeba Varnashrama, což znamená 4 varny a 4 ashramy, je ve skutečnosti společenské nebo sociální tělo nejvyššího Pána. So the servants of Krishna, who actually mean everyone, all living entities. A být služebníkem Krishny, tak to zahrnuje všechny živé bytosti. They can begin their upachar, their offering, their service, practical service to the Lord, by situating themselves within the Lord's social body. A oni můžou započít svoji oddanou službu nejvyššímu Pánu tím, že se zařadí do toho sociálního společenského těla nejvyššího Pána. As Krishna says here, guna karma vibhagasha, according to the guna, the quality of one's karma or work. A nejvyšší Pán říká tady v tom verši, podle guny, podle kvality práce se rozpoznává určitá osoba. So I was explaining yesterday how everything, the whole process, rests upon the principle of what? Humility. If we're going to be servant of the Lord, and the first qualification, how can you be a servant if you're not humble? So that's the first thing. We have to become humble. A jak jsem už vysvětlil a zmínil se, tak ta pokora, to je základní vlastnost někoho, kdo chce začít vykonávat a být úspěšný v praktikování Krishna vědomí oddané služby. So this is humility, to hear from authority. This is being advised here to approach the Brahmana. The Brahmana is the head of the social body, and he sees the qualities of others, and he instructs them accordingly. A to je pokora, naslouchat od autority, přistoupit k Brahmanovi, který vidí a rozpoznává naše kvality a který nás podle toho angažuje správně. Now, as Prabhupada explains here, opportunity is given to everyone to come up to the platform of Brahmana. A jak šla Prabhupada podotýká, tak ta možnost je dána každému, aby se pozdvihl na úroveň Brahmana. There's a very I highly recommend this book called Brahmana and Vaishnava by Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. This book has been translated by devotees, my godbrothers, and published. It's available, so it's very worthwhile reading. Takže existuje kniha Brahmana Vaishnava a je nebo původně je napsaná Srilou Bhaktisiddhantou Saraswatim, je přeložená mými duchovními bratry a já ji vřele doporučuji. From what I can understand from reading this book, it ends
all speculation about varnashram dharma and how it should be put into practice. There's one very big speculative topic. You always hear so much blah, blah, blah from different directions about it. But this book, as far as I can see, it settles the whole issue, makes it so clear. Takže tady ta kniha řeší veškeré problémy, argumenty a spekulace o tom, jak by měla fungovat varnashram systém, co to je varnashram systém. Všechny tady ty spekulace řeší podle mého názoru tady ta kniha. And so there he explains that everyone's varna is originally brahmana. A tam je řečeno, že každého varna původně je brahmana. The original swadharma. Swadharma means one's personal dharma, one's personal way of rendering service to the Lord. The original swadharma is the brahmana dharma. Takže ta původní svadharma, což znamená ta konstituční činnost, pozice, je, že každý je brahmana, nebo byl brahmana. So only due to, we can say, the creeping false ego, the creeping lack of surrender or denial to surrender to the Lord, then gradually these other varnas manifest. A jenom z důvodu toho, že naše falešné ego se nechce odevzdat, nebo nechtělo se odevzdat, tak jsme postupně museli přijmout další varny. So, brahmana means, as Prabhupada says, from the position of brahmana, and one can be nicely established as Vaishnava. A potom je zde řečeno, že další stádium nad brahmanou nebo po brahmanovi je, že se situujeme v pozici Vaishnavy. So, if a brahmana neglects to become a Vaishnava, then he occupies this material designation, upadhi, of being a brahmana. This is a material designation, a material aspect of the social body. A jestliže se brahmana nezajímá o to, aby se stal Vaishnavou, tak potom se stává tím brahmanou podle jména, jenom to znamená podle tělesného označení, upadhi. In the material mode of goodness. V hmotné kvalitě dobra. So he is less of servant to the Lord than Vaishnava. A on je menší nebo nižší služebník pána než Vaishnava. Vaishnava serves Krishna out of enthusiasm. Enthusiasm means he's inspired. He's inspired, spiritually inspired to serve Krishna. There's rati, there's attraction. A Vaishnava slouží nebo má tendenci sloužit pánovi s nadšením, poněvadž tam je ta rati, nadšení. And the Brahmana serves out of duty. A Brahmana slouží z povinnosti. And that duty, as he's becoming more and more materialistic in his consciousness, that duty is more and more motivated by objects of senses that come to him as a result of doing that duty. A jak se postupně zhmotňuje jeho vědomí, tak jeho chuť nebo ano, jeho služba je více a více motivovaná těmi smyslovými objekty. He does some puja, some yajna, and people give, of course, donation done to the brahmana. That is the system. But if his mind becomes attached to these donations, if he begins to calculate, I'll do very nice puja yajna, very impressive, so they'll give more money. So what does it mean? He's thinking less and less of Krishna and thinking more and more of his bodily sense gratification. Například ten brahmana dělá on za to přirozeně dostává příspěvky, protože to je pravidlo takové. A když on začne být připoutaný k těm výsledkům, k těm příspěvkům, tak potom si řekne, udělám moc pěknou půjču a dostanu za to víc a víc. Takže potom on nemyslí už na nejvyššího pána více, ale spíše myslí na tu odměnu. And at some point, he crosses a line. There's a line crossed where he becomes too much self-motivated that he loses the quality of Brahmana altogether. A potom najednou překročí tu hranici, která ho s tím svým vědomím, která ho činila brahmanou a už více už nemá ty kvalifikace brahmanu. And so then
he comes into the Kshatriya Varna. A potom přechází do varny kšatriů. And when he becomes even more self-motivated, less of a servant than Kshatriya, then he's known as Vaishya. A když je ještě méně motivovaný, takže potom přichází do varny Vaishyu. And then finally there's Shudra. A potom nakonec k šudru. You see? And then beyond that, it's very difficult. A mimo tady to, tak to je velice obtížné. You see? So, this is how the different living entities, different in human society, have come to be known in terms of the four varnas and even less than the four varnas. A tímto způsobem různé živé bytosti v lidské společnosti přicházejí do společnosti, kde jsou různě označovány a dokonce i méně než tady ty 4 varny. But originally everyone is Brahmana, because what does Brahman mean? It means spirit, so everyone is spirit soul. Ale v konečném slova smyslu původně každý je Brahmana, protože Brahman, co to znamená? Brahman znamená čistá duše. Každý je duše. Prabhupada quotes here in his word-for-word translation, Brahma janiti brahmana. So Brahmana is one who knows what is Brahman. A tady Prabhupada cituje verš Brahma jananiti brahmana, co znamená Brahmana zná Brahmanu. That's the basic qualification. To je základní kvalifikace. And if a Brahmana advances to know what is the relationship between Brahman and Parabrahman, then he's a Vaishnava. A když Brahmana pokročí na úroveň, kdy pochopí, jaký je vztah mezi Brahmanem a Parabrahmanem, tak potom se stává Vaishnavou. And as he falls down more and more into bodily consciousness, then he becomes just a Vipra, or you see, Prabhupada says like there's different grades of Brahmana. So just one who knows mantras and tantras but doesn't have this spiritual knowledge, he's called Vipra. A potom, když poklesá dále víc do tělesného pojetí, když potom se může stát i Viprou, což znamená jeden z úrovní, které Prabhupada popisuje jako úrovně Brahmany. And then again, lower than that, Kshatriya, Vaishya, Shudra. A nižší než to, tak potom Kshatriya, Vaishya, Shudra. But at least this Varna ashram, these four Varnas, you see, they're given by Krishna. A tady ta Varnashrama, tady ty 4 Varny a Ashramy, tak ty byly dány Krishnou. Tattva Maya Shristam. Krishna has created these 4 stations in society. A Krishna vytvořil tady ty 4 úrovně, nebo 4 stádia ve společnosti. To give the living entities who have fallen down into bodily conception the chance to approach him again. Aby živé bytosti, které poklesly na tělesnou úroveň, dostali znovu možnost se k němu vrátit. So the Brahmana, the real Brahmana, actually the Vaishnava, really it is the Vaishnava who is to act as guru in society. A skutečný Brahmana, Vaishnava, tak ten jedná jako duchovní učitel ve společnosti. Prabhupada used to say, Vaishnava includes Brahmana. Prabhupada říkal, Vaishnava zahrnuje Brahmanu. Like Shukadev Goswami, Jako Shukadev Goswami. the speaker of the Srimad Bhagavatam. Shukadev Goswami vyslovil Srimad Bhagavatam. Was he a Brahmana? Byl Brahmanou? Not formally. Ne, původně. You see, what did he do when he was born? Co dělal, když se narodil? He just walked off into the forest. Jenom odešel do lesa. His father had prepared the fire kunda, everything. He had the thread, the pavitra there. He wanted to, because his son took birth at 16, which is the age he could accept upanayana. So Vyasadeva had it all ready, and Shukadeva Goswami just walked away, and he was calling him, "Come, take initiation. I will initiate you as Brahmana," but he just walked away. A otec Shukadeva Goswamiho Vyasadev už měl připravené všechno, když se narodil Shukadeva Goswami v 16 letech, což je čas, akorát aby to získal druhé zasvěcení. Takže on měl připravené obětiště, měl připravenou šňůdru, pavitru a chtěl ho zasvětit, ale on jenom odešel a on na něj volá, co děláš, abych tě chtěl zasvětit, vrať se, a on jenom odešel do lesa. But
He's Shukadeva Goswami. Ale on je Shukadeva Goswami. He's speaking this Bhagavatam. On vyslovil tady ten Śrīmad Bhagavatam. So he's already Brahmana. He's surpassed that. He was absorbed in Brahman conception within the womb of his mother for 16 years. Ale on už překonal Shukadeva Goswami úroveň Brahmany. On už medituje na parabrahmanu dokonce i v lůně své matky. And by hearing Bhagavatam within the womb from his father, then his Krishna consciousness, his Vaishnavism was brought to the fore, was awakened and established. A když naslouchal v lůně své matky Śrīmad Bhagavatam, který recitoval jeho otec Śrīla Vyasadeva, tak už rozvinul svoje Krishna vědomí. So, although Shukadeva Goswami was not a Vipra, he was a Brahmana, or better than a Brahmana, Vaishnava Brahmana. A ačkoliv Shukadeva Goswami nebyl Vipra, byl Brahmana, byl ještě víc než Brahmana, byl Vaishnava. And therefore, he became the Raj Guru, the spiritual master of Maharaj Parikshit. And who was Maharaj Parikshit? He was the emperor of the whole world. A on se stal Raj Guruem, protože byl učitelem Maharaje Parikshita, který nebyl nikdo jiný než císařem celého světa. And of course you all know who was there. At the time Maharaj Parikshit sat down, knowing that he had been cursed. Who had come? Practically every important Brahmana on the face of the earth was there, present. And Maharaj Parikshit had been inquiring from them, please now instruct me as to the essential knowledge that I should hear at this time, knowing that I have only 7 days left. A kdo se shromáždil ve chvíli, když se Maharaj Parikshit dozvěděl, že do 7 dnů zemře, tak a Shukadeva Goswami vysvětloval Bhagavatam, tak se tam shromáždili všichni, prakticky všichni důležití brahmanové z celého světa. A co udělal Maharaj Parikshit? Dotazoval se jich, prosím vás, dejte mi nějaké pokyny, dejte mi rady, jak se mám zachovat v době, kdy mám opustit svoje tělo do 7 dnů. And of course, who instructed him so? That was Shukadeva Goswami. A samozřejmě, kdo mu dal pokyny? Byl to Shukadeva Goswami. All the other Brahmanas, they, as we say, deferred to him. They were very happy. Even his father Vyasadeva was there, and he was very glad that Shukadeva will speak, because he is the most realized among us in this Bhagavad Tattva. A všichni brahmanové a dokonce i jeho velký otec Śrīla Vyasadeva byli šťastní, že zrovna Shukadeva Goswami může vysvětlit tady tu vědu Maharaji Parikshitovi. So Brahmana should act as guru of society. Takže brahmana by měl jednat jako guru společnosti. And by his instructions he is giving everyone, the Vipras, the Kshatriyas, the Vaishyas, the Shudras, the opportunity to come up to their original position. A svými pokyny dává možnosti všem ostatním třídám, jako je Kshatriya, Vaishya a Shudra, aby se znovu dostali do své původní pozice jako brahman. And even if they cannot do that, even if they cannot come up immediately and take up the transcendental activities of Brahmana Vaishnava also, a dokonce, i když se nemůžou okamžitě umístit znovu zpátky do té pozice, do pozice Brahmany Vaishnavy, still they can serve Krishna by the grace of such a Vaishnava guru. tak přesto můžou dělat pokrok sloužením nejvyššímu pánu prostřednictvím Brahmany Gurua, Vaishnavy Gurua. Engaging their guna karma in Krishna's service, A on angažuje jejich gunu a karmu v Krishnově službě. and in this way achieving perfection. A tím způsobem dosahují dokonalost. That's Lord Krishna's clear statement in 18th chapter of Bhagavad Gita. A to je Krishnův jasné prohlášení v 18. kapitole Bhagavad Gita. That if one in any of these 4 positions performs his svadharma nicely for the sake of the Lord, then siddhi, perfection will be his. Že každý, kdo vykonává ve své společenské třídě správně svoje povinnosti, tak ten dosáhne siddhi. Siddhi znamená dokonalost. He'll go back home, back to Godhead. On půjde zpátky domů, zpátky k Bohu. And that's simply because this Prabhupada would stress Daivi Varnashram Dharma.
the Varna ashram dharma that is directly engaged in the Lord's service. A Prabhupád klade důraz na Daivi Varnashram, společnost, která je přímo spojená s službou Krishnovi. And actually, as Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur explains, this too is a way of becoming Brahmana in the true sense. Through Daivi Varnashram, Yes. doing one's duty in whatever Varna, still one becomes Vaishnava Brahmana. A praktikova nebo vykonávání své povinnosti v Daivi Varnashramě, své povinnosti služby Krishnovi, tak překonáváme veškeré ty úrovně hmotné. How is that? A jak je to možné? Because, as I've explained, if a Kshatriya or a Vaishya or Shudra is just degradation of a Brahmana, A jak už jsem vysvětlil, jestliže Kshatriya, Vaishya a Shudra je degradace Brahmanu, then those specific qualities of Kshatriya, Vaishya and Shudra, they are in their perfect form in the Brahmana. a potom ty různé kvalifikace Kshatriy, Vaishyi i Shudry jsou ve své původní dokonalé podobě v Brahmanovi. Just one example, the mastery of military arts. Stejně jako ty je příklad třeba dokonalosti válečnického umění. The knowledge of all these astra mantras that we read about in Bhagavatam and Mahabharata that the Kshatriyas used, calling the heavenly weapons. A poznání o těch astra mantrách, to znamená v Bhagavatamu a v Mahabharatě jsou popsaný, jak válečníci přivolávali různé nebeské zbraně. But where did these Kshatriyas get this knowledge from? A odkud dostali poznání ty Kshatriyové? From the Brahmanas. Od Brahmanů. So that is there in the Brahmanas. Tak to existuje v Brahmanech. But the Kshatriyas, because they're more in the mode of passion, then they're using these weapons in war to chastise others, or sometimes just for sport to fight each other, show their strength. This is more passionate. But the knowledge is originally in the Brahmana. Takže Kshatriyové, poněvadž jsou více vášniví, tak oni používají tady to poznání o těch zbraních k trestání nepřítele a někdy taky dokonce to používají jako sportování mezi sebou, ale původně ta dokonalá podoba toho poznání je v Brahmanech. Even the Shudra quality, what is that? Service. A dokonce i Shudra vlastnost, co to znamená? Služba. That's why in India, it's interesting, the typical family name for Shudras is what? Das. You see? Typical. Someone, generally, if you see, except that there are some Brahmanas, like from Orissa, they also have the name Das, servant of Jagannath. But generally, if you see anyone with that name, Das, you can understand that his Varna is Shudra. A v Indii můžete vidět, že Varna Shudru se označuje vždycky titulem nebo zatím za svým jménem má Dasa, což znamená služebník. Samozřejmě, že existují i Brahmani s titulem Dasa, to jsou služebníci pana Jagannatha v Orise, ale obecně Dasa znamená Shudra. But we're all Das here. Ale my jsme všichni Dásové tady. Not because we're trying to be Shudras. Ne, že bychom se snažili být Shudrové. We're trying to serve Krishna. Se snažíme sloužit Krishnovi. So this is relationship with Krishna as servant. A to je vztah ke Krishnovi jako služebník. So one of my god brothers, he was in Vrindavan in the 1970s at the Krishna Balaram Mandir. A jeden z mých duchovních bratrů byl ve Vrindávanu v 70. letech. So he was asked by his authorities to clean Srila Prabhupada's quarters, the floor, after Prabhupada had gone out to give on walk or to give class, something Prabhupada had left. So they requested him, you clean the floor. A on byl v Krishna Balaram Mandiru a autority tohoto chrámu ho požádali, aby vyčistil podlahu v Prabhupádových místnostech, potom co Prabhupád odešel někam na procházku nebo dát nějakou přednášku. So he had the bucket and water and he had a rag and he was trying to clean the floor. A on
on měl ten kýbl, vodu, měl nějaký hadr nebo kartáč a tím se snažil vyčistit podlahu. So while he was doing this, Srila Prabhupada entered. A když to dělal, tak najednou tam vstoupil Šrila Prabhupada. And was watching him. A díval se na něj. And then Prabhupada said, no, not this way. And then Prabhupada took the rag and began to clean the floor. Prabhupada říká, tak takhle ne. A vzal sám ten hadr a začal sám čistit tu podlahu. To show him the right way to do it. Aby mu ukázal, jak se to správně dělá. So, Srila Prabhupada is guru. Šrila Prabhupada je guru. Srila Prabhupada is certainly Vaishnava Brahmana, spiritual master of everyone. Šrila Prabhupada je zcela jistě Vaishnava Brahmana, to znamená duchovní mistr všech. But that means that Srila Prabhupada knows best how to serve Krishna. To znamená, že Šrila Prabhupada ví nejlépe, jak sloužit Krishnovi. Even cleaning the floor. Dokonce i vytírání podlahy. And that he taught by his own example, Achar. A to učil vlastním příkladem, Achar. Therefore he is Acharya. Proto je Acharya. So you see, all of this is within the Brahmana. Takže vidíte, že tady to všechno je uvnitř Brahmany. So someone in another varna, if he perfects that quality, that essential quality of his varna, which is actually there in the Brahmana Vaishnava, then he also becomes the same Brahmana Vaishnava. Takže když někdo zdokonalí té dokonalosti své kvality v té určité jiné varně než Brahmana, tak když to zdokonalí, tak potom automaticky se stane Brahmana Vaishnavou. So he's accepted by Lord Krishna as servant and associate. A on je přijat pánem Krishnou jako služebník a společník. So this is the morphology of Krishna consciousness. A to je morfologie vědomí Krishny. And therefore we see Srila, just as we're seeing here. First of all, let's start with Krishna and Balaram. Takže začněme tady Krishnou a Balarámou. They are the supreme absolute truth, Oni jsou absolutní nejvyšší pravdou, Parabrahman, the object of everyone else's worship, service, devotion. jsou objektem veškeré služby a oddanosti všech. But here they have taken birth in human society A tady vidíme, že oni se narodili v lidské společnosti. and they are accepting Varna Ashram Dharma themselves. A sami přijímají Varna Ashramu dharmu. And not even accepting the Brahmana position. A dokonce ani nepřijímají pozici Brahmany. This is why demons like Shishupal were criticizing, Shishupal was specifically criticizing Krishna at the Rajasuya sacrifice because he had been selected to preside over the crowning of Maharaj Yudhisthira as the best personality in the whole assembly. A proto právě různí démoni, jako třeba Shishupal, kritizují Krishnu, protože třeba na Rajasuya oběti, tak Krishna byl vybrán jako nejlepší osoba, aby byla uctívaná, a Shishupal ho kritizoval. And Shishupal was protesting. Who is this Krishna? What's his varna? A on říká, kdo je tady ten Krishna, jaká je jeho varna? You see, now he's here as if he's a Kshatriya, Teďka tady je jako kdyby byl Kshatriya, king of Dwarka, král Dváraky, but he was born among coward people, Vaishyas. ale on se narodil mezi pastevci, Vajšové. How can he be the best of personalities? Here there's so many great sages, Jak může být nejlepší osobou? Tady je tolik mnoho mudrců, pure brahmanas, čistých brahmanů. and you select someone from a lower class. You don't even know what class exactly he is in. A vy si vyberete nějakýho z nějaký nižší třídy, vlastně když ani nevíme z jaký třídy. So this is the point. Krishna, to set this example, he did not accept the Brahmana Varna for himself. A Krishna, aby dal příklad, tak dokonce nepřijal ani Brahmana Varnu. So he seemed to appear among the Vaishyas later on by conquest, killing Kamsa. Then he assumed the position of a king, first of Mathura and then Dwarka. Takže on se narodil
ve Varně Vajšu a potom tím, že zabil Kamsu, tak se stal králem a umístil se do Varny Kshatriyu. So Lord Krishna himself accepts Varna Ashram Dharma. Takže Pán Krishna samotný přijímá Varnashrama dharmu. And so similarly do the devotees of the Lord. Aby mohl vést neodané Pána. And Srila Prabhupada used to always say that just as Krishna, how can anyone say, this is an offense, this was Srila Prabhupada's offense, to try to say he's Vaishya or Kshatriya, or even to say Krishna is Brahmana. That's also aparad. Krishna is transcendental. A Šla Prabhupád se zmiňoval, že hovořit o Krišnovi v pojmech jako Vaishya nebo Kshatriya, nebo dokonce i kdybychom ho nazvali Brahmanou, tak je přestupek. And the same is true of the devotee of the Lord. A stejná pravda je o daném Pánu. So Prabhupada would say, we are not Varna Ashram. A Prabhupád říkal, my nejsme Varna Ashram. He's talking about the devotees of ISKCON. My mluvíme o daných z ISKCONu. But at the same time he would say that we should take the role in Varna Ashram that is natural to us for service to Krishna. Ale ve stejnou dobu také hovořil, že abychom mohli nejpříznivěji sloužit Krishnovi. And this is beneficial for the whole society. It's setting an example. It is also preaching. We preach not only by, Prabhupada said, by precept, means by words, but by example. And of the two, Prabhupada said example is more important. A tady to je příznivé pro celou společnost, poněvadž tímhletím způsobem dáváme příklad, vlastně kážeme společnosti. A Šla Prabhupád říkal, že ten příklad z těchto dvou je nejlepší. So, we are not Varna Ashram, takže my nejsme Varna Ashram, but there must be morphology. You see, we come back to this point. The ontology, the tattva, must be in this world understood through morphology, through the form of this world as we see it with our senses now. Takže my nejsme Varnashram, ale musíme, nebo dostáváme se nyní ke slovu znova morfologie, to znamená tady ta morfologie musí, ta ontologie, to znamená pravda, ta tatva musí být prezentována v podobě, která je přijatelná pro tento svět, to znamená, to je morfologie vědomí Krišny. So in this temple, all the devotees are servants of Sri Sri Nitai Navadipa Chandra. Takže všichni oddaní v tomto chrámu jsou služebníci Sri Sri Nitai Navadipa Chandry. In different ways, různým způsobem. According to what nature we have. Podle toho, jakou máme povahu. And of course that nature is developing as we stay in Krishna consciousness. A přirozeně tady ta povaha se rozvíjí, jak zůstáváme ve vědomí Krishny. You can actually see practically. I was describing this, or telling you about how someone can start as a Shudra, and then by the purification, his Brahmana quality can be manifest, and he is known as a Brahmana. A já jsem se už zmiňoval o tom, jak někdo může dělat pokrok, že třeba z úrovně šudry může se pozdvihnout až na úroveň brahmany kultivováním vlastností. So that we see practically in this Krishna consciousness movement. A to vidíme prakticky v tom Krishna vědomém hnutí. Some new person comes and what is the first service he gets? You see, pot washer, toilet cleaner. You see, and practically this is all we can do. Tak můžeme vidět, že když někdo přijde na začátku do Krishna vědomí, tak co je jeho první činnost? Umývá hrnce nebo umývá toalety? But if we stay in this sangha, in this association, and continue to chant Hare Krishna and continue to serve, then our qualifications as a servant, they become more and more manifest. Servant of Krishna. A jestliže zůstáváme ve společnosti oddaných a kultivujeme zpívání Hare Krishna, tak potom se přirozeně rozvíjí víc a víc vlastností. So then we see 4 or 5 years later, Bhakti Burfi, he's sitting in the president's office, or he's on the altar doing arti, or
You see? A potom vidíme po 4-5 letech, jak Bhakta Burfi sedí v prezidentské kanceláři a nebo uctívá božstva. Yeah, so we see this going on in the temple. A to vidíme, že se děje v templu. And our preaching mission is going out to the world at large. A naše kazatelská mise se rozšiřuje po celém světě. So potentially that society out there, this is potentially, as I said, the social body of the Lord. A ta společnost venku, jak už jsem řekl, je potenciální část toho sociálního těla nejvyššího pána. Potentially there are bhaktas out there, you see? Some pepper you see out there on the street. He may be a brahmana. He may be a brahmana in potential. Takže ty lidé tam venku jsou potenciálně oddaný. Třeba nějaký Pepa tam venku může být brahmana, potenciálně brahmana. You see? So all the varnas are potentially. Prabhupada says we can already see them in a way. You see some people are acting as head of society, but this is of course without connection to Krishna and all covered by lower modes of nature, so it's perverted. But you see it still there. Takže potenciálně všechny ty varny tam existují. Jak šla Prabhupád říkal, že můžeme už vidět teďka náznak těch různých varen, které tam existují. Třeba někdo funguje jako vůdce společnosti. Samozřejmě, že tady ty varny, to rozdělení je velice nízké a nemá nic společného s Krishna vědomím. So it's a very nice meditation to think about this as the perfection of our deity worship here. Ale je to velice dobrý způsob meditace, jak zdokonalit naše uctívání božstev tady. Because what is Vedic society? Protože co je védská společnost? It simply means, if we look at the standard given in Srimad Bhagavatam, you can read Narada Muni's instructions on Varnashram. The essence of it is, Vedic society is a society in which all members in their particular station, particular order, Varna, all are engaged in the service of the deity. A můžeme třeba číst Srimad Bhagavatamu pokyny Nárady Muniho k varnašrámskému zřízení, kde vysvětluje, že de facto každý člen védské společnosti by měl ve své určité varně a statusu sloužit nejvyššímu pánu, sloužit božstvu. And when society as a whole is engaged in rendering service to the deity, then society as a whole even is understood as a form of the deity himself. A když společnost jako celek slouží nejvyššímu pánu, podobě nejvyššího pána, tak potom tady ta společnost může být považována jako součást podoby nejvyššího pána v podobě božstva. So at least, yes, again, we have to say theoretically or ontologically, it's all very nice and clear. Takže můžeme teďka říct, že teoreticky nebo ontologicky je to jasné. Yes, we can all agree with this. Můžeme s tím souhlasit. On the platform of philosophy. Na úrovni filozofie. But then, again, when it comes to morphology, to the actual practice in this world, there are obstacles. Ale jestliže dojdeme k té morfologii, k té praxi v tomto světě, dochází k různým obtížím. So many obstacles could be mentioned. Tolik různých překážek můžeme se zmínit. But one very acute obstacle which we can observe as Krishna consciousness is spreading in the world is this Western or modern, and I have to stress that, Western or modern conception of individualism. Ale jedna z největších, takových nejakutnějších překážek, o které se můžeme zmínit, je takzvaný moderní nebo západní pojetí individualismu. And I want to say, before going further, that the conclusion of this is not to say there is no place for individuals in Krishna consciousness. That would be a total nonsensical thing to say. Ale já bych chtěl ze všeho nejdříve říci, že závěr toho,
není, že ve vědomí Krišny není místo pro individualitu. Because spiritually we are individuals. Protože řečeno duchovně, my jsme individuality. We all have an individual relationship with Krishna. My všichni máme individuální nebo osobní vztah s Krišnou. There's no merging in Krishna consciousness. Tam není splynutí s nejvyšším pánem. You see? The Gaudiya Vaishnava philosophy, Achincha Beda Beda Tattva, Jiva Goswami in his Tattva Sandarbha, where he's explaining this Achincha Beda Abeda Tattva, in the very beginning, he tells the reader that he has realized this Achincha Beda Beda Tattva from the Tattvavad, the philosophy of Madhvacharya, which is called Dvaita. Šrila Jiva Goswami ve své Tattva Sandarbě vysvětluje princip Achintya Bheda Bheda Tattvi, vysvětluje hnedka na začátku, že pochopil tady tu Achintya Bheda Bheda Tattvu z učení Šrily Madhvacháry, což je filozofie Dvaity. So, Dvaiti, not Advaiti. Dvaita. Dvaita, okay, good. Okay. We would be cursed by Madhvacharya if you said the other thing. Then no chance of going back to God. Sripad Madhvacharya, the essence of his doctrine is that there are 5 kinds of eternal differences. Podstata učení Sripady Madhvacháry je, že existuje 5 základních principů. So, Jiva is ever different from Bhagavan. Jiva je navždy a vždycky odlišná od nejvyššího pana Bhagavana. That's one of the differences. To je jedna odlišnost. But another difference is Jiva is ever different from other Jivas. A další odlišnost je, že jedna Jiva je věčně odlišná od druhé Jivy. And also Jiva is ever different from matter. A samozřejmě Jiva se věčně liší od hmoty. And even matter is different from other matter. A dokonce i hmota jedna se liší od druhé hmoty. So anyway, this point, that the Jivas are ever different, individual. Never is there any scope for Jivas merging together and you can no longer see any difference between them. Takže princip je